Ty krávo! Vole, to je jenom na cestu dolů, nahoru to nedáš, vole. Jakože tam je největší průser ten schod velký, vole. Tady to si jdeš. Píčo, ty vole, furt stát na brzdě, vole. Cože? A tady nic není, vole. Jako po silnici doprava. Ne, tady. Tam nic není. Ne. To není cesta. Přijedeš. Ty píčo. Co? Ne, dobrý. Ty píčo. Cheese!